krásný večer, přátelé, dámy a pánové. Já jsem také moc ráda, že mohu tady s vámi být na plese, strojírenském plese. Konec konců už druhý ročník, tuším, že to je. Tak bych vás taky tady chtěla sama za sebe přivítat a samozřejmě za všechny organizátory tohoto plesu. Tak mi dovolte, abych poděkoval partnerům a hlavně firmě AM Event, jmenovitě paní inženýrce Alexandře Moravcové, která se zhostila pořádání a organizace této akce. Moc děkujeme. Prozrač mi, můj pane šlechetný, kudy vedou dveře záletný, kde se zkází potaní, ti, co láskou rostení. Já ti za to potom prozradím, jak se Děkujeme moc krát. Už se nám to nikdy nepoštěstí mít tuhle možnost zaspívat si s orchestrem Václava Hybše. Děkujeme moc. Tak máme velkou radost, že právě dnes večer tu můžete být s námi. No tak já jsem se těšil, když jsem se to dneska ráno dozvěděl, že vy dva tady budete. Jo. A proto jsme taky připravili písničku tam za vodou rákosí. Je to neuvěřitelné, už teď máme termín třetího ročníku. Budeme moc rádi, když si rezervujete termín 12. února roku 2021. Budeme se těšit na třetí ročník reprezentačního strojírenského plesu. Thank you.